Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Isteňík. Kdo náhodou Michala Isteňíka neznal jako herce předtím, tak ho zná teď potom, to znamená po seriálu Most, kde měl poměrně významnou a komplikovanou roli. A svým způsobem taky náročnou i v té oblasti sexu. Tak v podstatě v tom byla to bylo jediné, v čem byla náročná. No. V čem byla náročná. Ale a jak vy to teď máte? Znáte to? Oni lidi pak identifikují ty herce vždycky s tou postavou poměrně silně. Tak jako já každý ráno se podívám normálně do občanky a řeknu, ještě furt jsem Michal, je to dobrý. Jo. A pak vyjdu na ulici a první, co slyším, nazdar, Edo! Edo, no. No, to takže... Taky... No, ale vy jste takovej tvořivej, sympatický, vy kromě toho divadla... Brně máte ještě nějaký svůj podnik, že jo? No, není úplně můj. Nebo... Spolu zakládal jsem, no, ještě jedno divadýlko v Brně, Buran Teatr se to Buran Teatr, to zní dobře, to jako Burg Teatr, tak je Buran Teatr. My, když jsme přijeli poprvé na zájezd do Dlouhé, tak oni nám vyhradili asi 6 parkovacích míst, protože si mysleli, že jdou ty kamiony z Vídně a my jsme přijeli Formanem. Jo, jo, jo. No, Burg Teatr, Buran Teatr, ale taky píšete, že jo? Píšu, ale už je na to čím dál méně času. No. To je jedno, a tak je vidět, že jako máte takový nutkání dělat ještě... Se realizovat ještě jinde, no. Jinde, no, protože u herectví je nepříjemný, že to je námezní práce, si myslím. Jo, ano. Jo, ano. Tam člověk je vždycky najatej a něco plní, a pak vlastně nemá tak úplně v moci ten výsledek. Ale tady s tím Mostem, tak musíte počítat s tím, že bude tendence vám tu šablonu podle toho vytvořit, no. To s tím se nedá nic dělat. Tak já proti tomu nějak jako bojuju sám, snažím se si vybírat... No, ale tak... Ale ona nemá cenu moc proti tomu bojovat. Ne, ale tak jako taky doufám, že navždycky nezůstanu jenom Eda, jo. Ale může to mít trošku nepříjemný dopad soukromí, nemá to? Takhle. Nemá. Nemá? Nemá, ne, ne. To chtějí prověřit, jestli to jde nebo nejde. Jo. Čili vy zneužíváte toho? Ne, to si dělám srandu. No tak vy jste svobodnej, ne? Mhm. No tak to můžete dělat, co chcete. Nemůžu. Jak to? Tak je to nezákonný taky někdy. Ale to já nemyslel, hele. Jo, tak já to dohle. Já jsem se tak daleko ve svých představách nepohyboval. Ne, já jsem tím chtěl zmínit, že samozřejmě ty holky nebo dámy a ženy můžou čekat něco, co jaksi viděli, takže to může přitahovat úplně zájem jiných, než třeba ty, o kterých byste stál vy, a obráceně. Ne, tak s tím jsem se jako zatím nesetkal úplně. Jako přišlo mi pár dopisů do divadla, někdy i zvláštních, teda musím říct. Jo. No, přišel mi třeba dopis, kde byla fotka té slečny a pak tam byla věta, máte hezkou pišku nad zadečkem. Jo, ta si to dávala doma zpomaleně. Ale... To je blbý, že jste jako ukázal hned na poprvé hodně, no. No v podstatě to bylo první, co ty diváci viděli ze mě. Viděli, no. A to je těžký. Oni si lidi myslí, že to já nevím teda, jak jste to snášeli. Chvíli si mysleli, že je to v obličeji možná. No, jo, to je pěhá krásy, že jo. A pak celý objevila se nová tvář. Ne, ale tak ono to je náročný. I když je to v komedii, je to vždycky náročný. Oni ty ženy to nějak snášejí líp. To chlapa mě to vždycky přišlo, že to je ještě o něco těžší. Ale protože to, možná je to tím, že to ženské tělo je vlastně v zásadě krásný, takže není vlastně takový problém ho ukázat. Ale jo, to je pravda. Když si tam prostě stoupne 110-kilovej medvěd. Medvěd ne, no ale tak... Medvídek. Média, no. Média, no. Ne, tak to je pravda, proto dneska všichni ty chlapi taky makají na tom těle, že jo? Všichni, ale. Já jsem byl loni plavat třeba. Ale já jsem měl radost, že sem přijde tebe, podle postavy jsem si říkal, to vypadá, že ten hodně čte, jako já.
Ne, tak oni mají všichni tady ty buchty a pak... Sorry, že jo. Víme, o čem mluvíme. A taky pán Bůh mě takhle stvořil, tak takhle mě máte, no. Já si taky jako ve fitku málo kdy pokecám. Málo, no. A mě to tam i smrdí, jo. Oni kvůli tomu, aby byli krásní, tak se tam prosmrděj. No. A já nepotřebuji, jdu do přírody a rozjímám, no. A já máte? Taky v parku vysedávám. No, ta posilovna, ty nutridrinky, mě to nechutná. No taky, ne. No, ještě je to nezdraví, to no, se dozvědí za pár let. Vůbec. Až budou mít křivici, hele, tak zjistí, že to je z tělech umělé. Jako mají pocit, že jsou hubený a ve skutečnosti jsou dehydratovaný jenom. No. A ono s takovýmhle tělem, jako... Takovýmhle tělem, jak si získat přízeň ženy, umí každý, ale s tímhle jí zbalte, že jo? To je jako... To je machrovina. Možná proto jsem svobodnej. Váhavej, no. Rozmazlený výběrem. Ne, tak... To je trend doby, že všichni jsou nádherní, všichni cvičejí, běhají a tak dále. A u vás jsem měl takový příjemný podezření, že v tomhle trendu nejedete, že ne? V tom, no. Prosím. Ne, děkuju. Dejte si, vypadá to, že to je zdravý, tak proč bychom si nedali? Tak, na zdraví. Není to light nebo něco? Není, ne. To mě to nechutná. No, je to heavy. Heavy krauzináda, no. Ale s elektronikou to asi vy vůbec nejedete. Je to tak vidět? Ne, ptám se, typuju vás. No, tak jako i já mám svůj mail. A mám telefon. No, ale no. Tak vy jste přečkal to období, kdy to byl znak zaostalosti a dneska už ty, co jsou napřed, ten digitál opouštěj. Čili vy jste vynechal výborně to období té hysterie. Já jsem nikdy, jako jestli narážíme na Facebook a tak vůbec jsem to nikdy... Jednou vznikla nějaká moje stránka jako fanouškovská a já jsem ji nechal zrušit, ale jako ne z toho důvodu, že mě to uráželo, ale z toho důvodu, že tam někdo vystupoval mým jménem. Jménem, no. A normálně jako říkal, kde dneska večer jsem. No. No, já jsem tam nebyl, že jo. A nebo jsem tam byl a dělal jsem úplně co jinýho, co? No. To byl fejky steník. No. No tak to dneska jde, to jede hodně. Ale tak v tom vy nejedete, mail máte, ten jste schopný jaksi přijmout. I odeslat. I odpovědět. No. No tak to je velký pokrok. A asi i telefon jste si polepšil na ty maily, ne? No mám nějaký ten chytrej. Jo. Mm-hmm. Jak to víte, že je chytrej? No já to usuzuju z toho, že když mi někdo volá, tak tam je jméno. To znamená, on to musí vědět. Je to tak. Je to tak, řekl jste to velmi přesně, no. A takový focení, nebo to vás taky nebere moc, ne? Jo, to já fotím hodně, samozřejmě. Ale z mobilu? Z mobilu. Jo. Fotím hodně, ale neumím to nikam umístit ani. Takhle, víte, že to máte vyfocený? Jo, to vím. Jo. To dokonce já si to i dokážu do počítače. Jo, to zase já s počítačem umím, jo. Takhle. S tím mobilem si nerozumím, ale s počítačem jo. S počítačem jo. Jo. Tak to já jsem vás podceňoval. Ne, a o to je to cennější, že to vlastně umíte, ale přitom se to neúčastníte tady těch digitálních hrátek všeho druhu. Tak ono je to pro něco určitě dobrý, pro něco jo, no. Ale pro většinu věcí spíš ne, si myslím. No ne, tak oni už dneska žijou lidi kvůli těm fotkám hodně. Oni dělají věci, protože se těší, jak dají tu fotku pak na ten Instagram nebo někam, jak to bude nádherný, že tam byli nebo že u toho byli, že jo. No ale to už není ten zážitek, že jo. Ne, no, tak oni milují to, že už plánujou, jak bude pěkná ta fotka tady z té akce, až jí tam dají a pak se koukají na ty lajky a tak. Tak vy byste měl lajků. Hlavně z mostu by toho chodilo hodně. No to asi jo. To asi ale jo. Není to něco, co... Ale na komputeru píšete? Jako když píšu? No. Píšu vlastně jenom na komputeru. No. Já totiž, mě se od malička klepou ruce a když jsem nervózní, tak víc, takže blbě píšu, od malička blbě. Od mala? Já taky, no tak my jsme kolegové. No. A to je krásný. My můžeme říct, že jsme kolegové. No. Jo, odborník nám řekne, že jsme dysgrafici. Ale
Já nebyl disgrafik, já byl disruka, jako. Já to no, ale jinak jste přece manuálně určitě zručnej, ne? Vůbec. Disruka. Disruka. Dismanuál. Já tak... jsem dismanův soubor, mocha kvádě. Já mám ruce jenom na mávání. Tak když se loučím, nebo to... A vy jste šikovný jako manuálně? No, já jsem jednu dobu jsem se dokonce vyráběl jako nábytek vlastně. Jo, tak to jste zradil. Tak to jsem, teď už to nedělám vůbec. A když se vám třesou ruce, to jste mohl dělat nějaký vitráž. Nebo si něco brousit, že jste si dal vedle. Koukat na televizi. Natáhnout si kus šmirgu na ruku a... Ne. A člověka to neunaví, jo? Ne, ale já měl... Ne, neunaví, ani o tom neví. Kdo to tak pěkně bohobloval, no. Ale já uměl to písmeno, ale já ho neuměl jako vytvořit. Takže mě oni dávali... Jakože idea byla, ale ven to nešlo. Já věděl, jak vypadá A, B a to. A oni nám dávali tušku a v druhé třídě bylo pero. Pero. Já ho dostal v pátý. V pátý. To je jeden a... z nejsmutnějších příběhů, co jsem v životě slyšel. A ještě na gymnáziu učitelka... A vy jste byli osmiletí ještě, ne? Ne, devíti. Devíti, naštěstí. No, ale ještě na gymplu... 4 roky jste si to užil. No, ale ještě na gymplu ukazovala učitelka, říkala, pojďte, jak Kraus píše. A oni se všichni... Tak já psal od 10 na stroji, no. Ale ten se nedal nosit do školy, že jo? Tam přišla. Hlavně vidím maminku, jak každý ráno říká, Miláčku, zbalil si sloďák? Vem si Andrewoodku sebou starou, to byl ten stroj. No k tomu, tak to byl rodinný psací stroj, ten používal maminka, otec a já bych si ho odnes ze školy. No ale jak já psal všude na stroji a do dneška já mám problém psát jako manuálně. Ale tak vy jste šikula, tak vám to nešlo jenom kvůli tomu třasu jako nebo? No asi jo, nějak, nevím. No. Ale to jste někdy zjišťoval, z čeho se vám třesou ty ruce? Moje maminka říkala, že to mám od miminka, ale teď zjišťuju... A vypadste jí nebo něco? Od miminka. Mě vždycky máma řekla, že se mnou upadla u lékárny, když byla těhotná. A na to sváděla řadu mých nehod. Ne, tak moje mamka se nepřiznala k ničemu takovému, no. Ale je to evidentní, těch poruch je tam víc. Co máte ještě, co máte? No, tak hůř vidím. Hůř vidíte? Hůř vidím, no. A je to. Tak hůř, že máte takový lebré, má to nějaký jemný dioptrie. Jo, jako není to tak. Jako dioptrie se poznají, že jo? No. To byste měli jinak jogurty, ale... Ale... Ne, já opravdu, jako, co? Mám od miminka hodně, pardon, já se omlouvám, to je další věc, co mám od dětství, jo, potní žlázy jak 5 koruny, prostě. Že se hodně potíte? Hodně se potíte. Já taky hodně, no. Já jsem jednou hrál nějaký přátelský zápas ještě zakladno a někde třeba, nevím, v Šanově. A tam byl takový starý pán a díval se na mě, jsem hrál stopera s pětkou a on říká, ty poslouchej, nejseš mladý jistejník, že táta taky hrál fotbal. A já jsem vyběhl na hřiště z kabiny. Ano. V oblečený, v čistým dresu, vyběhl jsem, udělal jsem 3 kroky a řekl, nejseš jistejník? Jsem, jak to víte. Ten byl taky spocený, už když vychází. No. Proto mám velký porozumění. Tak ty ruce, tam jste zklamal, že jste šikovný, podcení dobrý. Třas rukou taky. Hele, a jak zpíváte? Já zpívám dobře, ale lidi to neradi poslouchají. A zpíváte rád, ne? Ne, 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 nespívám. Já zpívám ne, strašně rád, ale lidi to nesnesou. No. No. Já jsem se vlastně stáhnul s tím do ústraní. Já taky, taky, já taky tak pro sebe v koupelně pro sebe, někdy. No, no, no. A můj kolega Vojtišek Blahuta z Městského divadla Brno, tak ten jednou se mnou zpíval duet a říkal, že to prostě nejde, protože jsem rytmický rošťák a intonační nestyda. Jo. Tak já myslím, že my dva bychom mohli spolu něco udělat, takovýho... Já bych doporučil kapelu. No, já bych udělal takovou tu přednášku pro TED. Nedostatku se nebojte. Oni si s váma stejně udělají, co chtějí. A že bychom mohli předníst celý soubor ve dvojici. Ono ve dvojici se to líp dělá, než když je na to člověk sám, znáte to? No určitě, no. Určitě. To se týká vlastně víc věcí. Víc věcí. Ale tak...
jsem myslel šachy třeba, nebo jako... Já vím. A tak já myslím, že vy nebudete mít jako problém. No tak pořídíme dvojdomek spolu. To bychom si nedopatření mohli ze života udělat peklo. Michal Jisteník. Thank you.